Krásný dobrý den. Dneska je 16. srpna, zhruba 6:30. A je to už druhý den, co jsem zpátky na trailu, kam jsem se vrátil z města Bend, kde jsem byl před 2 dny. A ještě předtím, než jsem do něj začal stopovat, tak jsem ušel svou míli 2000, takže to byl velice silný zážitek, protože mi to přijde jak před pár dny, co jsem ušel míli 1000, takže už se mi to fakt tady krátí. Stopování do města Bend bylo zaručeně nejhorší stopování zatím na pacifické hřebenovce. Stopoval jsem tam celkem 3 hodiny a musel jsem vzít celkem 4 stopy, což bylo úplně neuvěřitelné. První stop nás vzala taková starší paní, zastavila, otevřela kufr, my tam naházeli batohy a když už jsme byli v autě, tak nám řekla, že nás může odvést asi jenom tak 6 mil, tak už jsme v tom autě zůstali. A druhý stop byl chlap se psem, který nás vzal do města Sisters, které je asi 15 mílí od města Bend. Tam jsme stopovali snad hodinu, tam nám nikdo nechtěl zastavit, i když tam byl mega provoz. Nakonec nám zastavil chlap, který nás vzal před město Bend, asi 3 míle před. No a já jsem potom sám stopoval z toho místa přímo do města a vzal mě poslední 4. chlap a ten mě zavezl až do mého oblíbeného místa All You Can Eat buffetu Round Table, kde jsem si samozřejmě nedal nic jiného než pizzu. No a pochopitelně u jedné porce nezůstalo, po té první jsem si dal ještě jednu, potom jsem si dal další, pak ještě jednu, no a nakonec jsem si dal ještě 5. A celou dobu jsem to poctivě prolíval limonádou Root Beer, která je moje oblíbená, úplně ji zbožňuju a škoda se asi nikde jinde než v Americe neprodává. Město Bend je spíš menší město a je známé pro svoji úplně super hipster atmosféru a taky díky strašně moc velkému množství malých pivovarů. Já jsem se měl možnost v Bendu setkat s Hanou, se kterou hajkuju. Vždycky se potkáváme na trailu, ale víceméně se rád, že spolu hajkujeme. A taky s Daniel, se kterou jsem hajkoval na začátku vlastně s oběma. A byli jsme spolu nahoře San Jacinto, což bylo ještě v poušti. Daniel bohužel zjistila, že pacifická hřebenovka není nic pro ní, takže skončila a teď hajkuje jenom sekce tady v Oregonu. No a při té příležitosti jsme se po 2000 mílích opět zase všichni shledali a jak jinak než u piva. Já jsem v Bendu strávil celkem asi 1,5 čistého času u Trail Angela, která se jmenuje Liana, myslím, je to Italka. A v průběhu toho 1,5 jsem zašel do REI, což je asi nejznámější řetězec s outdoorovým oblečením a vybavením. Úplná meka hikerů. No a koupil jsem si tam, respektive vyměnil jsem svůj $20 voucher za členství v REI za nákrčník. Ten svůj starý jsem někde ztratil, takže jsem si koupil nákrčník známé značky Buff, takže konečně mám svůj Buff. No a taky jsem si nakoupil zásoby na další dny na trailu. Bohužel jsem to přehnal, protože jsem šel do extrémně na zdejší podmínky extrémně levného obchodu Grocery Outlet, takže můj batoh opět praská ve švech a je
neskutečně těžký. Ještě předtím, než jsem opustil město, jsem udělal povinnou zastávku v Mekáči, kde jsem se navečeřel. No a pak jsem se vrátil zpátky na silnici, začal jsem stopovat. Bohužel ani návrat na trail z města Bend nebyl úplně jednoduchý. Opět jsem musel vzít několik stopů, tentokrát naštěstí už jenom 2. Projížděl tam spoustu aut, ale nikdo mě nechtěl vzít. Možná protože vypadám jako totální bezďák. Pane bože, já jsem teďko normálně málem zahučel do potoka, když jsem přes něj šel, protože mě převážil můj těžký batoh a málem se letěl po zádech, tyjo, dolů. Já nechápu, jak jsem mohl udělat Sierry, tyjo. Všechny ty horské řeky. Hold, už nejsem zvyklý, no. Fuj, úplně se mi třepou nohy. Dneska je to fakt jak ve Sierrách. Nádherný výhledy, brození potoka, teďkon sníh. Tyjo. Krásný dobrý večer. Tak já mám za sebou další hrozně dlouhý den. Dneska jsem ušel 55,5 kilometru, bohužel svůj osobní rekord jsem nepokořil, což mě celkem mrzí. Důvod tentokrát, proč jsem ušel tolik kilometrů, byl opět kvůli kempovacímu místu, ale tentokrát jsem se nechal spíš zlákat komentářem na GPSce, který sliboval fakt pěkné kempování. Musím teda uznat, že je to tady pěkný, hlavně je to tady rovný a suchý, takže super. Ale stala se mi taková docela podivná věc, pár metrů doslova, než jsem do toho kempu přišel. Já jsem totiž viděl ještě před řekou, přes kterou jsem potom šel, nějakého kempera se stanem. A potom, když jsem se tam vrátil vlastně, tak už tam zase nikdo nebyl. A byla to strašně krátká doba, takže buď jsem byl tak unavený, že jsem měl halucinace, alebo jsem možná viděl ducha, protože já se právě nacházím v nějaké indiánské rezervaci, kam jsem dneska odpoledne vlastně přešel z lesa Mount Hood. Takže možná tady spím na nějakém indiánském pohřebišti, ani o tom nevím. Těžko říct. Každopádně dneska se mi asi moc lehce spát nebude. Já se tam jdu schválně podívat, jestli tam prostě ten stan fakt je, nebo není. Já jsem vlastně přicházel po téhle cestě. Tamhle je řeka a když jsem šel tudy, tak jsem tamhle na tom místě viděl nějakou postavu a stan. Pak jsem vlastně pokračoval k řece, protože jsem si říkal, jestli tam za řekou nejsou nějaký další místa na kempování, ale nic jsem tam zprvu neviděl, tak jsem se vrátil. No, když jsem se podíval na to místo, kde jsem viděl tu postavu, tak už tam nikdo nebyl zase. Ani stan, ani chlap, myslím, že to byl. A
To se bavíme asi tak o 30 vteřinách. Takže pochybuju, že si ten stan zbalil za tak krátkou dobu. To mám úplně husí kůži. No já teď si půjdu rychle ještě uvařit, pak si skočím v rychlosti na záchod, pak zalezu, zamknu a fertik a ze stanu už nevylezu, protože se bojím a zítra dám vědět, jak celá noc dopadla. Tak dobrou noc.